Tak, tvoje lucerna a hezky tury. Jakeu, je řada na tobě, pojď. Nemusíš se bát, je to jenom kousek. Tak, tímhle směrem, ano? Tak, běž. Mami, už tam budem. Ještě ne. Snad jsem moc nepřišla. Snad jsme na nic nezapomněli. Mami, určitě ne. Dvakrát jsme to kontrolovali. Nemám ráda tohle rychlý balení. Vždycky je to takový zmatek. Já vím, ale nechtěla jsem přijít o další den tábora. Už takhle místo 14 dnů budu na táboře jenom 10. Stejně se žurná, že kvůli nám toko jezdíš sama tam. Mami, už tam budem. Za chvíli. Až spočítáš všechny auta, které kolem nás projedou, tak jsme na místě. Tak jak se tady máte? Moc dobře. Povídejte se, máme tu co se tu paní bude. Vy jste měli ty stůlky, jděte si kreslit, jo? Čau kluci. Čau. Jak se tu máte? Jo, dobrý. Je to tu fajn. Hala, takhle bych to řekl. Mě pár hezkých holek. I could stay like this, forever following you. Majku. A na tebe samozřejmě nemají. Co vaši? A kde jste vlastně byli? Doufám, že zase aspoň ve Vegas. Ne, byli jsme na Antarktidě rozmražovat mamuty. Ne, bylo to fakt skvělý. Julí! Stres u vás po večerce? Yes. Jdu se rozloučit, jdete se mnou? Jasný. A co se dělo tady? Přišla si o noční hru? Byla včera večer. Ach jo. Ale v loni byla lepší. Tahle nebyla vůbec strašidelná. Zvědavě, kolik dostanem bodů z té poznávačky. Všechny úzly jsem poznal, jenom těch přítek jsem se nebyl jistý. Ale tě znám, poznal jsem všechno naprosto bezpečně. A co nás vůbec čeká po Véžovce? Ne, ale zítra je oheň. Jo, v pátek je prý diskotéka. Ještě to je vždycky. Co máš za problém? Hej, nech jí. Pomůž se na ní, dítě úplně mimo. No a táta si pak dal ještě 3 skleničky a usnul na pláži. Za chvíli vypadala grajče, co jsme měli k obědu. Až jsou poštipný. Tak nebudem si zase vyprávět černý historky, ty mám nejradši. Jasně, pak se budete bát pod peřinu a volat maminku. Jsem doktor Octopus a všechny vás rozstavím na černé atomy. Černé atomy, jo. Tak za A. Atomy jsou černý. Nebo aspoň ne všechny teda. A za B. Seš jak ty dva dneska na obědě. Divnej. Co je? Vy jste nečetli 3. díl doktora Greena? Hej, co to? Co to bylo? To je fakt divný. Se bojím. Tak a teď hádám, že řekneš, běž se na podívat, co? No tak já už jdu. Thank you.
Když tam nic není. Dobrý vtip. To nebyl vtip. Opravdu. Kdybyste to viděli, pochopili byste. Měl takovej výraz v obličeji. Nesmysl. Nemohla bych u vás na tajňáka přespat, když tam nic není, vůbec se mi tam nechce. Strom máma, když jdu po ní v let, je samozřejmě na svět, je sotva pletu nové. Cvíte cesty trnité, svojí krčma jako ona. Jste normální? Kvůli vám spadl bůh? Kam jako jdete? Počkej, já si s ním jdu promluvit. Já už se těším zpátky domů. Já taky, tohle zabarákově není co dělat. Já se těším na pořádnou spokojit, co tohle fakt učí. Holky, nebuďte barbiny, mně se tady docela líbí. Líbí? Jako vážně? Jediné, na co se docela těším, je páteční diskotéka. Na to se vůbec netěším. Já spíš těším, že bude trapný, když ke mně nikdo nepřijde pouřád. A co ty, Julie? Julie! Co? Ty to nemusíš řešit, co? Ty furt pobíháš kolo těch dvou. Viděli jste to? Co? Holky, doufám, že se pro mě na ploužák přijde Mike. Mně se spíš líbí ten. Je takový vtipnej. Vám to nepřijde divný? Co? Ale nic. Prosím. A kolik si dáš ty? To je nuda, tohle nikdy neskočím. Jo, je to fakt těžký, zvlášť tam vysoký skok. Mary, nechceš si taky zaskákat? Mary, je ti něco? Mary! Mary, Mary, neměli bychom někoho zavolat? Harry! Co je? Mary něco je, vůbec nám nemluví. Co nedivím? Počkejte, to byl vtip. Taky vemte ke zdravotnici, ne? Chcete pomoct? Ne, díky. Ahoj, Mary. Tak co ti je? Vyplázni jazyk. Zase další. Neboj, Julie. Mary bude v pohodě. Stejně je to divný. Prostě něco se tady děje. Začalo to Jakem a šíří se to jako nemoc. To je sakra všem jedno! Myslíš, že je to něco jako chřipka? Akorát člověka utlumí? Nevím, kámo. Ale podívej se kolem. A teď je Mary. Pořád mi běží hlavou ten večer, když jsem viděl Jakea. Myslíš, že jsi ho viděli? Hele, to nebyly vidiny. V jednu chvíli tam prostě stál a pak prostě zmizel. Já nevím.
Mně se to zdá divný. Já ti nevěřím. Ano, Joey, mám plán. Jaký? Šla bys se mnou do něčeho riskantního, kdybys věděla, že to možná pomůže Mary. Jasně. Co tím jako myslíš? Jsem si 100% jistý, že s tím Jake má něco společného. Co ho jít dneska sledovat? Jasně, stejně máme po večeři volno. Já bych do toho šla. Mně se to nelíbí. Julie. Nevím. Musíme ji najít. Zachránit ji. A co ten kluk Tomáš? A ostatní? Kde jsou? Co se to sakra děje? Doufám, že spím a za chvíli se probudím a zjistím, že to byl jeden zlej sen. Musíme něco vymyslet. Zařaďte se, šupotíme se, ale ne, tamhle si stupněte, je tam místo, bez keců. Tak, jsme všichni? No právě. Nikdo není. Tak, já myslím, že můžeme, Henry. Tak, připravte tak. Se. Smívat se. Raz, dva, tři. Sí. Co když se to bude opakovat? Není to srebásky takhle ujet? Ty si to neviděla, ani si to nepamatuješ. Myslíš, že s ním něco zmůžem? Nenechali po sobě žádnou stopu. Co bychom tak asi mohli dělat? Hlavně už být pryč. Uf, vypadá to, že jsme z toho venku. Díky bohu. Mami, neuvěříš, co se nám stalo. Jste se tak hodná paní Jeffersonová, že jste pro nás tak hodná rychle dojela. Mami?